tik, tik, tik. Super! Další možnost, jak stáhnout psa mezi tyhle dvě překážky, jsou dvojité záda. To znamená, že dělám dvakrát za sebou blind cross. Abych stihla blind cross, tak už si jistě dobře pamatujete, že na blind cross musíme mít dostatečný náskok před psem a při blind crossu běžíme v plné rychlosti rovně dopředu. Takže abych dělala dvojitý blind cross mezi dvěma překážkama, potřebuju mít na to dostatek prostoru a musím být dostatečně rychlá, protože já ani pes nebudeme zpomalovat. Takže pro ten případ jsem ty dvě překážky teďka roztáhla. Tohle je jakoby pořád na psa menšího rozměru. Když máte většího psa, je třeba, aby ty překážky byly i dál od sebe pro nácvik. A ten dvojitý blind cross vypadá tak, že když já posílám psa na překážku, pes skáče. V momentě, kdy přelítává přes latku, já dělám záda, čekám ho na své levé ruce, což znamená, že signalizuju, že se jde sem. Zase já jsem před psem a v momentě, kdy vidím, že ten pes míří a chce se mi přiřadit na moji levou ruku, tak než doběhne na mou úroveň, musím já udělat ta druhá záda, přihodím si ho zpátky na pravou a navedu ho na tu druhou překážku. Je to vlastně jiná možnost, než otočka na čelo. Pomůžu tím psovi trefit hezky mezi ty dvě překážky a plynule trefit tu druhou. A přitom běžím pořád dopředu a jsem pořád před psem. Samozřejmě to má své nevýhody. A to tu, že když dělám záda, nevidím, co dělá pes, a když je tady dělám dvakrát, tak to nevidím dvakrát. Takže je třeba mít správné načasování, ať se nezaseknu a nestane se mi to, že mi ten pes běží pořád jako kdyby takhle na pravou ruku. Může se to stát, někdy ti psi prostě se nedotáhnou. Další nevýhoda, kterou tady ten manévr má, je to, že v momentě, kdy dělám ta záda pozdě, nebo nemám to načasování úplně dokonalé, tak to, že se tady psovi dvakrát motám, ho bude brzdit. Může být, že prostě není ta situace dostatečně čitelná pro psa, než on teďka si řekne, aha, tak já se mám přiřadit na levou, najednou zase změna, mám se přiřadit na pravou, a to zhruba na 2 nebo na 3 metrech. Pes, který neví, co má dělat, většinou neběží naplno, takže je třeba mít tady tu situaci velmi dobře natrénovanou, aby věděl, že když dělá jedny záda a hnedka druhé, tak že je to naprosto v pořádku a nebylo to pro psa nic nového a byl na to zvyklý.